pěsen nedal já to vím. Utkání řídí jednovaný rozhodčí pan Kabel Jiří. Na čelách bude asistovat pan Zuzkin Petr a pan Lachýček Lukáš. Sestava domácích 1. Peskočka Josef, 2. Pětl Tomáš, 3. Kučera Ondřej, 4. Kapitán Martin Miller, 6. Mikuláš Volnar, 7. Vedlička Michal, 8. Novotný Jiří, 9. Dali Helmy, 10. Fedlar Richard, 11. Kristen Karel a 16. Zelenka Luděk. Na střídačce s číslem 5. Krčil Michal, 12. Drážní Václav, 13. Školub Ondřej a 14. Frýbor Pavel. Zápasem podzimu by se dal bezesporu nazvat duel 13. kola první A třídy mezi domácím všenorským SK a dosud neporaženým lídrem soutěže Sokolem Nová Ves Podpleší. Na ostře sledovanou bitvu dorazilo do všenorské Ivar Arény několik televizních štábů. Největší událost fotbalového podzimu si nenechala ujít ani řada známých osobností. Hosté potvrzovali od úvodních minut pověst sebevědomého týmu a v první půli byli o poznání nebezpečnější. Domácí ale několikrát podržel skvělý golman Pepa Bezkočka. Do druhého dějství vlétl všenorský SK jako vyměněný. Nejprve zkoušel po Daliho centru štěstí Luděk Zelenka, ale jeho akrobatické střele chyběla patřičná razance. Tlak domácích narůstal. V 70. minutě zamotal hostující obránce opět Helmy Dali. Další pohotové zakončení Luďka Zelenky bravurně zlikvidoval brankář Holan. Deset minut před koncem už ale obranný val hostí povolil. Gólovou akci začal z hlouby vlastního pole kapitán Martin Miller. Přes Jirku Novotného, Luďka Zelenku a Mikuláše Vojnara doputoval míč až k vysunutému Ondrovi Kučerovi. Ten se elegantně zbavil obránce a posadil balón na hlavu Helmy Daliho, který ho už jen uklidil do hostující sítě. Potvrzení tříbodového zisku začalo u věrného fanouška Horsta Sígla, který podal vítězný míč Mikuláši Vojnarovi. Z jeho rukou doputoval v zápětí po další ukázkové kombinační akci až do branky soupeře. Zaslouženou výhru stvrdil Karel Kristen. Všenorský SK ustřihl novoveskou vítěznou šňůru a poprvé v sezóně uštědřil dosavadnímu suverénovi soutěže porážku, když zvítězil 2-0.
Yeah.